Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu návodu si ukážeme, jak si můžete přidat odkaz na Instagram Story. Nejprve si otevřeme Instagram a když si otevřeme aplikaci Instagram, tak si přidáme nejprve novou fotku na náš příběh. To znamená, klasickým způsobem si otevřeme toto menu, klikneme na Galerii a tam si vybereme konkrétní fotku, kde budeme chtít přidat odkaz. Když si vybereme konkrétní fotku, tak nahoře klikneme na tuto ikonku samolepky. Tady se nám otevře toto menu, kde si vybereme možnost odkaz. No a zde si vložíme odkaz, kde budeme chtít přesměrovat naše sledující. Vložíme si odkaz a dáme hotovo. No a teď si můžeme konkrétně zvětšit daný odkaz. Poté klikneme na tuto šipku, dáme sdílet na příběh, dáme hotovo. No a daná fotka se nám sdílí na příběh. Takto si tedy můžete přidat odkaz na váš příběh na Instagramu. Toto přidání není nějak omezené co se týče sledujících. Dřív to bylo tak, že jste museli mít 10 000 sledujících, abyste mohli přidat odkaz do swipe upu. Nicméně teď je to nahrazeno odkazem a můžete používat každý. Takže pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.